Ahoy! Today's episode is about housing and let the pictures help you. I have added some pictures from the apartment so you will see the real version. Let's start. Jdeme na to. V květnu jsem byla na dovolené v Hanoji. Kde jsem bydlela? Bydlela jsem v hotelu nebo v bytě? Bydlela jsem v centru nebo blízko centra. Když jsem se dívala na videa z Hanoje, věděla jsem, že nechci bydlet ve staré čtvrti, protože tam bylo hodně lidí. Nebyl tam klid. Co pro mě bylo důležité, když jsem hledala ubytování? Klid a hezký výhled. Raději byt než hotelový pokoj. Blízko centra, maximálně půl hodiny od centra. Jaké ubytování jsem našla? Můj byt byl ve 4. patře. Nechodila jsem po schodech. Jezdila jsem výtahem. Byt měl nádherný výhled na jezero. Měl také balkón, kde byl malý stoleček a židličky. Mohla jsem tam pít čaj nebo kávu a dívat se na jezero. Ten výhled byl fantastický. Bylo to super. Můj byt nebyl velký, byl ale útulný. Měl 47 metrů čtverečních. Bylo tam vše, co jsem potřebovala. Byla tam malá předsíň, kde byl botník. Na zdi byly háčky. Visel tam i deštník, který jsem mohla používat, když pršelo. Na pravé straně bylo veliké zrcadlo. Když jsem šla chodbou dál do bytu, přišla jsem ke kuchyňské lince. Měla vše, co člověk potřebuje k vaření. Byla tam trouba, varná konvice, lednice, mrazák, mikrovlnná trouba a nádobí. Já jsem ale doma nevařila. Dělala jsem si v bytě jen čaj. Chodila jsem na jídlo do kaváren a restaurací. Občas jsem si koupila jídlo u stánku. Proč? Chtěla jsem ochutnat co nejvíc vietnamských jídel. Vedle kuchyňské linky byl jídelní stůl se 4 židlemi. Napravo od jídelního stolu byl obývací pokoj. Byla tam sedačka, na které byly polštářky. Byl tam také konferenční stolek a velká televize. Na podlaze byl kobereček. Nahoře na stěně byla klimatizace. To je jídelní stůl se 4 židlemi. Jsou tam 4 židle. To je obývací pokoj.
Je tam sedačka, televize. Vedle obývacího pokoje byla koupelna. V koupelně bylo velké zrcadlo. Pod zrcadlem bylo umyvadlo a skřínka se šuplíky, kam jsem si mohla dát věci. Byla tam také velká sprcha a záchod. Vedle sprchy byly háčky, na které jsem si mohla pověsit ručníky nebo oblečení. To je koupelna. Vedle koupelny byla ložnice. V ložnici jsem měla velkou postel. Byla pohodlná. Dobře se mi tam spalo. Vedle postele byl na jedné straně noční stolek. Na druhé straně byla polička, protože tam nebylo tolik místa. Vedle postele byla velká skříň. Naproti posteli byl stolek a židle. Na stolku byla lampička. V pokoji byla velká okna, byla od stropu až na podlahu. Mohla jsem je otevřít a jít na balkon. A takový jsem měla výhled. Měla jsem také k dispozici pračku a sušičku. Pračka nebyla v bytě, byla na patře. Jsem ráda, že jsem si vybrala tento byt a ne hotelový pokoj. Moc se mi tam líbilo. I am so curious. Let me know into the comments. If you were me, would you go for the same flat as me? Why? Why not? Write it into the comments. Do you find this video helpful? Leave me a like or send this video to your friend who may find it helpful. It will be a nice exchange of energies between us. Thank you. Správně nebo špatně, right or wrong? První. Renče se byt nelíbil. Renče se byt nelíbil. Druhá. Renča bydlela ve staré čtvrti. Renča bydlela ve staré čtvrti. Třetí. Renča neměla v bytě pračku. Renča neměla v bytě pračku. Čtvrtá. Balkón byl vedle kuchyně. Balkón byl vedle kuchyně. Pátá. Renča bydlela ve velkém bytě. Renča bydlela ve velkém bytě. Šestá. Renča měla v koupelně vanu. Renča měla v koupelně vanu. Sedmá. V bytě byl stůl a židle. V bytě byl stůl a židle.